Slyšeli jste o takzvaném hypoxickém tréninku? Hokejisté HC ČSOB Pojišťovna Pardubice od této sezony nově využívají této efektivní cesty ke zvýšení sportovní výkonnosti. Přímo ve své kabině simulují trénink třeba ve 3000 metrech nad mořem. Však se podívejte, jak maká kapitán Petr Čáslava, samozřejmě pod dohledem kondičního kouče Jiřího Zadiny. Petr Čáslava krátce po 8 hodině raní, už je docela splavený, trénuje s kyslíkovou maskou, takže co teď momentálně Petr provádí? Petr Čáslava právě trénuje hypoxický trénink, je to trénink, vlastně, který simuluje vysokou nadmořskou výšku. Právě Petr se nachází teď ve 3000. My trénujeme intervaly, vlastně to je takový trénink, kdy Petr šlape maximální úsilí 10 sekund a potom má 30 sekund pauzičku. Vlastně tímto intervalovým tréninkem my docílíme toho, vlastně, že adaptace organismu bude potom rychlejší, měl by být rychlejší na ledě, měl by rychleji se regenerovat a všechny ty adaptační mechanismy, které v tom těle by měly přizpůsobit to, že vlastně ten hráč by měl být 100% připraven na led a měl by vlastně podávat ty nejlepší výkony. Napadá mě, když takhle Petr trénuje, je třeba 10-minutový trénink zde s touhle maskou roven třeba hodinovému tréninku na ledě, co se týče vytížení? To asi úplně ne, ale vlastně tyhle, jak jsem říkal, ty adaptační změny v organismu nám pomáhají k lepší regeneraci a k tomu rychlostní vytrvalosti a rychlosti jako takové. Jak takový hypoxický trénink probíhá? Je to jenom o tom, že jede na kole s nedostatkem kyslíku, teď mě napadá říct? Víceméně máte pravdu, ale vlastně celý trénink vypadá tak, že prvních 10 minut se jenom zahříváme na nějaké nižší hladině nadmořské, kde vlastně ten obsah kyslíku není tak malý. Potom vlastně přicházíme, když zvyšujeme vlastně nadmořskou výšku, tím vlastně snižujeme saturaci kyslíku a potom nastavují ty intervaly. Intervalový trénink, vlastně děláme jich těch intervalů 10, pak máme zase nějakou pauzičku a znova 10. Ten trénink cca trvá půl hodiny, kdy vlastně ten hráč dosahuje nějakých 75 až 80% saturace kyslíku. Máme na to taky speciální přístroj, který vlastně ukáže, až Petr dojede, tak vám ukážu, protože už jede poslední interval, saturaci kyslíku vlastně hnedka po tom tréninku. Petře, půjč mi prst, prosím. Tak, tady vlastně to takhle předsvaknu. Právě teď vlastně Petr má 77% kyslíku v těle, druhý údaj je tepová frekvence. To právě nemá. A tímto vlastně my zjistíme, jakou má tu saturaci. Měl by se dostat kolem těch 75%, aby to bylo vlastně efektivní. Je to vlastně, studie prokázaly, že vlastně tyhle ty tréninky by měly mít opravdu největší účel pro tu rychlost a rychlostní vytrvalost. Jak je to s hráči A týmu HC ČSOB Pojišťovna Pardubice? Všichni absolvují tyhle tréninky, nebo jak to je? Nebo si hráči vybíráte podle toho, jak hrají a kolik mají třeba ice time v tom předchozím zápase? Z začátku jsme si vlastně vybrali 4 hráče, kteří to absolvovali a nyní tam ještě máme hráče, kteří jsou zranění, takže vlastně pracujeme asi ze 6 hráči. Zmínil jste, že pracujete zhruba v nadmořské výšce 3000 metrů, je to optimálně nadmořská výška nebo zase je to hráč od hráče a volíte to podle toho, jaká nadmořská výška je pro každého individuálně optimální? Tak je to individuální vlastně ta adaptace, aby ten hráč to zvládl udýchat, aby vlastně se cítil komfortně v této zóně, ale postupně za 2-3 tréninky vždycky zvyšujeme tu nadmořskou výšku a můžeme se dostat, neříkám, že by hráči dostávali, ale jde až tímto přístrojem se dostat do výšky 6400 metrů nad mořem. Jak se bude Petr cítit, až bude mít po tréninku, předpokládám, velká únava, ale až vlastně se dostanou ty pozitivní účinky, tak jak na tom Petr bude? Měl by být rychlejší, vytrvalejší, mladší, krásnější. Každopádně tyto tréninky by měly zapříčinit to, že ta regenerace organismu, adaptace a všechny ty změny by měly být jenom pozitivní. Obránce Petr Čáslava si dal po absolvování této tréninkové jednotky zhruba půlhodinový odpočinek. A jak se cítil po něm, poslechněte si. Petře, zhruba před půl hodinou si absolvoval hypoxický trénink. O čem to je, už víme, to nám řekl Jiří Zadina, takže otázka je na snadě, jak se cítíš?
No teď trošku unavenej, ale už jsem na tom byl párkrát, takže vím, že to za chvilku odezní a do odpoledního tréninku už to bude dobrý. Kolik si jel intervalů a vůbec co všechno si absolvoval během té ranní procedury? Tak tomu, to myslím, Jirka říkal, 2 minuty nebo 5 minut tam je nějaký rozjetí, pak je 10 intervalů, 2 minuty po 10 vteřinách, 30 vteřin odpočinek. Pak je 2 minuty odpočinek a znova tohle celý. A pak je vyjetí 5 minut nakonec. Když jsi byl na tom vrcholu v těch zhruba 3000 metrech, jak jsi se cítil? Motá se ti hlava nebo únava je větší? Nebo co to vůbec s tělem dělá taková nadmořská výška při té fyzické námaze? No, tak ono na začátku, když si nasadíš tu masku, tak se ti hůř dýchá. No, a pak samozřejmě, když se dostaneš do nějakých tepů, a tak hůř se dýchá. No. Člověk se musí naučit hospodařit s tím kyslíkem a nezmatkovat s dechem a prostě pravidelně dýchat. Už jsi někdy něco podobného, myslím, hypoxický trénink zažil, nebo Pardubice jsou v tomhle poprvé, respektive tvou první zpátky štací, kde si něco takového si mohl vyzkoušet? No tak tohle je takový, jakoby, takový šidítko, protože vlastně ono se jezdí trénovat v létě do Švýcarska, třeba do hor nebo tak, takže já si myslím, že to je něco takového podobného, nebo podobného. Takový účel to má splnit stejný. Říkáš, že seš teď zhruba půl hodiny trošku unavený, nicméně jaké kladné účinky se dostaví, až řekněme přijdou ty pozitivní věci, které hypoxický trénink sebou přináší? No tak asi by člověk potom měl líp regenerovat, fyzička asi by měla být lepší a takový ten start a výbušnost, no. Proto se dělají ty krátké sprinty. A vrátím se zpátky mezi extraligové mantinely. Předevčírem jste porazili Litvínov 6-4, teď vás čeká neméně těžký zápas. V pátek přivítáte opět ofenzivně naladěný Třinec. Jak se těšíš na tenhle zápas i z ohledu, že opět hrajete doma? No tak já doufám, že přijde stejně fanoušků, protože to bylo super, ta kulisa v neděli. A doufáme, že nás tenhle zápas vednul a že už to bude jenom lepší. Úplně poslední věc, zmínil si fanoušky. Po 12 kolech základní části přišlo v Pardubicích v této sezóně zhruba o 4000 diváků v součtu více než v loni. Co na to říkáš? Paráda, říkám paráda. Chtěl bych poděkovat i, kteří jsme tam měli trošku výpadek v tomhle zápase, lidi fandili, takže obrovská podpora.